Dnešní večer bude s Psím vínem. Psí víno je literární časopis, zabývající se současnou literaturou, poezií. A dnes do Třince přijel Ondřej Budeus, Vlado Micenko a Lukáš Kosek. A myslím si, že to nechám na Ondřejovi, aby to všechno představil a řekl, co se bude dít, jo, protože sám jsem hodně zvědavý a chci si připravit pro Třinec a vám přeju příjemný večer. Začínám to takhle. Jaroslav Seifert dostal Nobelovu cenu. Sůl v očích místním úřadům, kterým se zdálo, že teď, i když neradi, musí z básní přeložených do jiných jazyků vybrat a schválit alespoň některé. Jistý funkcionář má vyřídit záležitost. U Seiferta Noma žádá 83letého básníka, aby chápal, jak těžké to je pro odbor kultury vybrat ty správné básně. Seifert klidně souhlasí a trpělivě naslouchá dál. Najednou se muže z úřadu zeptá, nevzpomenete si náhodou, jak se jmenoval ministr kultury za Balzaka? Je to z knížky, někdo přijde a udělá to za mě líp. A text se jmenuje Další krize středního věku. A je to z oddílu, který se jmenuje Vážné básně. 3 ráno. Cítím se na smrt a s odhodláním všechno skončit sahám po aspirínu. Bude tam dost? Po jednom počítám 72. A radši nic nepodcenit, sehnat ještě pár, prohledám byt a najdu dalších 30. To by už mělo stačit. Beru si první 2 a zapijím je vodou. Cítím se líp. Zase si jdu lehnout. Spát. Každý den po svačině brával děda kýbl a šlo se na procházku. Prázdný kýbl. Když jsem se zeptal, proč, říkal, že takhle se nese líp, než když je plný. Děda měl odpověď na všechno. Gag 1. Při koncertu v Rudolfínu se zná jeden z diváků, že pod ním při sebe menším pohybu vrzne sedačka. Jeho soused se podrážděně rozhlédne kolem sebe, kdo to ruší. Mimoděk zkusí, jestli vrže také jeho sedačka. Vrže. Situace se opakuje. Žena opodál se rozhlíží, kteří 2 to vržou sedačkami. Mimoděk se opře a ano, sedačka vrže i jí. Postupně se přidávají další, až obecenstvo vrzáním sedaček přehluší koncertující filharmonie. Gag 2. Na Karlově mostě postává stařec. Šedivé vlasy, na tvářích neoholené strniště. V ruce má kelímek Starbucks. Uvidí ho skupina holandských turistů a v domnění, že jde o žebráka, mu naházejí do kafe eura. Jestli Bůh miluje člověka, no to musel zešílet. Jestli Bůh zešílel, člověk už nemá co ztratit. Jestli už nemá co ztratit, pak ztratil všechno. A jestli ztratil všechno, nemá důvod například česat jabka, odesílat maily, platit jakoukoliv daň či držet palce. Jestliže k tomu nemá důvod, ztrácí to logiku, protože jabka se češou, maily se odesílají, daně se platí a palce se drží. Jestliže to ztrácí logiku, protože jabka, maily, daně a palce a tak, no tak to Bůh jistě člověka miluje. Ovšem, jestli Bůh miluje člověka, to musel zešílet a tak dále.
Všechny osy X i osy Y nechme teď stranou, běží se ze schodu a běží se rychle, jinak to sotva stihneš, jinak stěží přijdeš včas a tentokrát vážně nechceš přijít pozdě ani o 5 minut, ani o jedinou, tentokrát se to netoleruje, tentokrát ti nikdo neřekne, nevadí. Tentokrát nikdo nepočká, tentokrát honíš sám sebe, aby stačil a utíkáš po schodech, naposledy za sebou zabouchl a zamkl, tak stačil poslední autobus a vyřídil se ze dveří a to skutečný metro. Die wirkliche U-Bahn, jak říkají Němci. Na němž tak strašně záleží, je úplně poslední, který musí stihnout, jinak nepojedeš, jinak tam nebudeš, letíš dolů po neuvěřitelně dlouhých schodech a před tebou bude úplně nejstarší prabába. Eine kleine Urgroßmutter, jak říkají Němci. Spoušť. Zmáčknu spoušť, otočím a dívám se na displej. Zmáčknu spoušť, otočím a dívám se na displej. Zmáčknu spoušť, otočím a dívám se na displej. Jsem to já. Zmáčkneš spoušť, otočíš a díváš se na displej. Zmáčkneš spoušť, otočíš, díváš se na displej, zmáčkneš spoušť, otočíš, díváš se na displej. Asi to ty. Vyhrnu si tričko. Zatínám břišní svaly a zmáčknu spoušť, otočím a dívám se na displej. Jsem já, řeknu a ukážu ti. Vyhrneš si tričko, z podprsenky vylovíš prso a zmáčkneš spoušť, otočíš a díváš se na displej. To jsem já, řekneš a ukážeš mi. Bude láska. A v žánru milostné poezie se teda ještě podržíme v závěru. Se jmenuje Bytová poetika 2, ale psáno s někým i jako byty, bajty, megabajty a tak dále. Tohle je jako počítání. A přitom je to číslo 1. A to je vlastně úplně jedno. Jo, ono to číslo 1 totiž znamená jako true. Proto to tam je, teď mi to došlo. Prospal jsem vedle tebe 17 885 hodin. Snědl jsem s tebou 962 kg masa, zhruba 4,5 tuny brambor, rýže, knedlíků, těstovin a tak. Spotřeboval jsem 466 metrů krychlových vody na mytí, pití, holení, toaletu a kytky. Milovali jsme se spolu 1135krát a v 73% případů nešlo jen o sex. Aspoň doufám. Máme 2 děti. Dcera přijíždí každou druhou neděli. Syna jsme poslali spát v 10. Máme spolu byt 3+1 o rozloze 112 metrů čtverečních a v něm 13 květin, 22 sklenic, 12 vidliček, 12 nožů a 12 lžic, 16 hrnků, 4 kastroly, 7 pokliček, 5 ostrých nožů, 3 stoly, 7 židlí, 2 křesla, 6 obrazů, 843 knih, klavír a notebook. Řekl jsem ti 4 113 277 slov a ty mě 5 035 153 slov. Jsi mi dlužna 420 odpovědí a já tobě 1587 otázek. Populismus je neoexpresionismus. Komunismus je kanibalismus. Komunalismus je pluralismus. Objektivismus je alibismus. Postkolonialismus je humanismus. Liberalismus je surrealismus. Socialismus je automobilismus. Socialismus je optimismus. Lyrismus je leninismus. Pesimismus je exhibicionismus. Pesimismus je devocionismus. Antropocentrismus je multikulturalismus. Subjektivismus je darwinismus. Nacionalismus je darwinismus. Nacionalismus je Alternativní pointa. Feminismus je minimalismus. Feminismus je sexismus. Ta otázka zní. Jaké národnosti je Vlado Micenko? Ruce. Potřebujeme ruce. Dáme slečna byla první. Norsko? Vlado Micenko? Vlado Micenko? Slovensko? Ne, taky špatně.
Ne, ani Pražák. Rusko. Není to Maďar? Není to Maďar? Asi je to Maďar. Tak se zeptáme Vlada. Vlado, jsi Maďar nebo Slovák? Slovák. A vítěz získává čokoládu, sýr a sypaný čaj. To je taky Jo, nepíšu jenom svoje texty, já jsem i překladatel shodou okolností dost malého, zvláštního, krásného jazyka z norštiny. Og Bjørke har sluppet håret sitt ned. Ingen tenker mer å tenke i dag. Ingen vind til å tenke tankene med. Nå er det kveld. Nå er det natt. Nå går vi